Okay. Já myslím, že na čase 18 nezaměstnanost, takže je na čase tady to nakotlit, čete. Já jsem se tomu furt vyhýbal, protože to hrozně nebaví řešit. To je zavlažovací příkop. Ale budeme muset. Jo. Takže uděláme vodní zdviž. A tady budu muset jak voca zase řešit toto. Já úplně nenávidím. Myslím, nevejde. Prdele. No, zase myslím, vyjde z té druhé strany, OK. Tak, to už to bude normálně snad. Jo, to nemůže vidět tohle. Nenávidím tohle. To je strašný puzzle. To je normálně minihra v té hře, čete. Cestuje, jako kdyby za to byly achievementy, to by mi nenapadlo. Tady to přirovnání, to pak tátovi řeknu, ale musím vysvětlit pak, co znamenají achievementy, ale jo. Měl nějaké takové ty poznávací zájezdy za místní kuchyní. To jsem neviděl, že existuje RP. To zní skvěle. To zní bombároš. Takže... Nejdřív zavlažovací, teda vodní zdviž. Jo, jsem chtěl mrdnout. Sem jednu. A zavlažovací příkop mě napadlo, že uděláme jako... Jo, neudělám. No tak to je skvělý. Ach jo. To je stejné, nevím, jak to zapojit, bohužel, takže na to seru. Nebo jedno míň. Počkejte, ještě tady mě napadlo, jestli nejde vodní zdviž dát někam sem, ne, ono se netočí, no. No, prostě smůla. Dáme takhle. Hop. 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 Takhle. Sem budu muset dát nějaký domečky, protože podle mě tady jich není dostatek. To ještě takhle propojím. Ježiš, to je hnusný. No, tohle nevidíte, jo? A... Tak, a teď ten nápad byl to takhle otočit. Jo, tady to nemám, ale... To udělám tady, OK, dobrý. Možná... Tady to taky nejde, jo, pro jistotu, jasně, chápu, aby to bylo zábavný, ty vole. Kevin, moc krát děkuju za follow, vítám tě tady, moc si toho vážím. Pokud to správně chápu, tak vodní zdviž stačí jen, a potřebuje mít i přístupovou cestu, každá ta farma pak musí mít, já jsem na tu přístupovou cestu, promiň. Máš pravdu vlastně, no. A to naštěstí umíme zařídit i tady. To je strašný osen, no.
Ale možná jenom pro mě. Možná prostě jsem jenom jako já idiot. Ježišmarja, co jsem tady zase proved. Takhle. Fajn. Tak a tady by mělo být takhle. No tady to nejde. Jasně. Já jsem to zabije. Jo, to vlastně není potřeba, já to vlastně můžu dělat takhle. To snad stačí, tím pádem tohle je zavlažený taky. Tohle je zavlažený taky. A tady to musím vzít z jiný části, z jiný strany, já to chci vzít tady ze zhora. Jsem hodně vodní zdviž taktéž. Sem dám cestu. A tady odsaď, vezmu zavlažovací příkop. Bude to takhle. Tak. Zavlažené mají modrý spodek. OK, tak to se na to musím pořádně podívat. Teď ale tady mám problém, že já tady budu potřebovat udělat nějaký jako malý prostor pro lidi. Protože jsou daleko a tady mi to nenajmou. To znamená, jak my to uděláme. Tady to asi uděláme takhle, jo, a sem dáme hasičskou stanici. Koliše a sem dáme hasičskou stanici, stanici architektu jsem hledal, tak. To sami jsem chtěl radši udělat i tady, ať nám to nespadne, všechno na hlavu. Teoreticky udělat ještě tady, takhle. Místo pro pár lidí. A uvidíme. Třeba to blbost. Tak. Tím bychom měli sundat i těch 18% nezaměstnanost, což je trošku problém. Tomu to nebude v pohodě. Rekno! Děkuju moc krát za follow, takhle najednou se ty followy zase rozjeli. Wow. Moc děkuju, moc si toho vážím. Vítejte v korporaci, jak Kevin, tak Rekna. A hlavně u retro středy. Pokud máte rádi Faro, tak já tady občas hraju i jiný retra. A každou... Jo, tady ještě není. Jo, každou středu teď to střídám s Felloutem. Adame, když tak děkuju, nejsem, vůbec se nezlobím, ale, a máš samozřejmě pravdu, ale já většinou rady potom žádám tady, ale tady samozřejmě máš pravdu, no, takže díky. Já si myslím, že to je tahle, že jo, je to totiž, tohle toto vyřeší, takhle, viď? Děkuju, máš recht. No a teď by to mělo fungovat, tím pádem teď by mělo být hrozně moc jídla, nic se neděje, úplně v klidu. Nemůžeš to vědět, nejseš tady tak často, takže to říká úplně, vůbec si nezlobím, jo. Ale žádám tady dlouho, jako často, většinou jsou některé jako jiný hry, kde doopravdy skoro vůbec nechci. Radit, ale tady dost, protože je to retro, je to trochu složitější. Pokud máš problém s nezaměstnaností, popřemýšlel bych nad kurzy sebeobrany. Ano. To je pravda, no. Potřebuju víc toho, jo, už to je jako, víc toho jílu by to chtělo. Že bez toho toho tolik neudělám. No a to pivo, jak to vypadá s tím pivem? Tak uvidíme, co teď, jo. Třeba, aby tyhle lidi sem přijeli, tím to podle mě najednou vylepší a budeme moct začít fungovat nějak normálně. A obranu začneme řešit. Protože toho se dost děsím. Grey Crowe, prosím tě, poraď mi, já vím, že to je trošku čítování, ale mám asi řešit, hádám, obranu i po vodě, i po zemi, že jo. No vida, potřebujeme lidi. Najednou je to úplně jinak. Ještě jak to málo lidí, tak
18% je vlastně prd. Potom pokročilejší fázi hry je 18% neskutečně mnoho. Nemyslím si? Tak mi řekni teda v tom případě, ať tady zbytečně nestavím něco. Jasně, tady můžu to vylepšit tím, že tady vychytám. Co si udělám, já sice nemám prachy. Budu ne, okej. Okay. Nestavila se tu minule ty pyramida, nebo mi něco uteklo. Už je postavená, jo, je to tak, Yuri. Pyramida je postavená, jedu další level, je 12. teďkon, to je scénář. Ale budeme tady taky stavět. Teďkon budeme stavět doopravdickou už tu jakoby velikánskou správnou super pyramídu. Ještě jsme předtím stavili lomenou. Ještě totiž Egypťani jsme zjistili, že neuměli pořádně postavit, na ty si to vyzkoušeli a teď tady budeme stavět Cheopsovu, jestli to správně rozumím. Což je docela cool. Je to hezky edukativní. Co je tohle za vocasa? What? To je blbý, no, prostě jako výšek. Vstupají nájmy, no. Praha, zvykej si. Třeba to pivo, aby se začalo dělat pořádně. No jo, jo, už vidím ten problém. Je, to jsem nechtěl. Už vidím ten problém. Já tady potřebuji udělat další. Jasně. 3, 4. Tak jo. Nebudou žádné záplavy, protože jsi... OK. Jsou všichni lhostejní, já se na to vyseru, ty vole. Co mám dělat s těma bohama, to mi taky pěkně sere. Táto odchop se, tak pardon. Krištofe, čau čau. Furt je něco sere. Já už jsem úplně zoufalý. Takhle. Uděláme sránek. Uděláme lidi. Potřebujeme lidi. Tím pádem, když to propojím. Tak si myslím, že tady bude fungovat to pivo. A díky tomu budeme mít víc věcí na prodej a tím pádem se snad stabilizuju konečně. Ahoj, hra mého dětství. Mého taky, ale ne tak moc jako Cezara Trojku, který jsem tady už dohrál, ale chápu, chápu. Barbu, ahojky. Krištofe, moc krát děkuju za 8 měsíční resub, dal bych klep, jakože jsem se ho snažil dát, ale dneska ho dělám tady takhle uměle, moc si toho vážím, děkuju, děkuju moc krát. Tak. Hezky chci strašně barbu jako sprcat lidi, když tady sem přijdu a jako radí, si říkám, ty vole, jako proč sem chodí lidi a říkají, že to umí hrát líp, ale vlastně pak si vzpomenu na sebe, když třeba vidím, já nevím, Samarku, jak hraje StarCrafta 2, nebo Patrick Turiho a chci se zabít, takže ti vlastně rozumím. Snad to chvilku vydržíš tady třeba, no. Nejlepším se dá naštěstí překliknout, že jo. Ale rozumím ti. Vlastně ti rozumím. Tak. Tady jsou lidi a přitom to zatím ještě nefunguje. Jak to? Nějaké podivné. 130 dělníků. Jo, najednou. To je mazec. Mazec. Tady potřebujem takový ty klasický finty, bohužel zase. Takže potřebujem zásobník určitě. Budem tady asi potřebovat ještě sípku. Jednu. Až odjedou tyhleti.
možná dál to dám, asi sem. Ne, já si to dám blíž srovnat, já tady nepotřebuji mít. What? Jo, dobře. Mám to sem. Takhle. Pak trh. A pak. Hasičskou stanici. Stanici architekta. Policejní stanici. Daně. Určitě. A já si myslím, že jsem neřešil moc doktory. Doktory a lékárny. Mám je tady vůbec? Jo, mám. Ale lékárnu asi nemám. Já to mám tady, koukám jednu, dobrý. Tak mrdnem sem druhou. A jsme ready to go. Chce zahrát 3 jsem taky zkoušel, ale více jsme pařili tohle. Normálně mám chuť si to zahrát. Snad poprvé, co to někdo hraje. Je to, takže já mám HDčkový mod, rekno, a zároveň jsem to dal češtinu. A teď nevím bohužel, jestli to je ze Steamu nebo z Google, ale vím, že ten HDčkový mod, i ta čeština funguje na obě dvě verze. Já mám dokonce i s Kleopatrou a vlastně mám obrovský monitor a funguje to. Takže jestli máš trošku nálady, doporučuju. Kdybys náhodou hledal internetem, nevím, jestli to víš, tak existuje i remaster. Já ho nehrál, jsem na něj čekal celou dobu, hrozně jsem se na to těšil, ale... Prostě jsem se začal dřív, nevěděl jsem, kdy ten remaster bude hotovej, bo jsem nedočkavej. Ale vím, že lidi, co jsem chodil, tak říkali, že to není úplně vončo. Takže klidně můžu začít tímhle tím, no. Je to i větší a delší než ten Cezar 3 teda. Mám na Gogu, o remaster nevím. No to je celá jako relativně novinka. Tak a... Teď potřebuju prostě... Lidi. Potřebuju reálně lidi. Bohové jsou v pohodě, naštěstí. Já vůbec nevím, co znamená tohle. Co znamenají ty ikonky? Protože mám pocit, že se to tam furt mění jako laskavost nebo nasrnost a ty ikonky tam furt jsou. Tak vlastně jako nevím, co to znamená. Můžete mi to ještě tak dovysvětlit. Tak se těším, že to nevydrželo, je to tak, já většinou jsem takovejhle, no. Dobrý je, že jsem si schválně udělal osobní sídlo rychle, abych si potom mohl... Tady, kde se to dělá, za svý prachy, jo, mám 480 debenů vydělaných, tak to vždycky si můžu zadotovat to město, takhle jsem to dělal vždycky u Cezara 3. Že mi to v úzovkách třeba koupilo, já nevím, 2-3 měsíce času. Aby na mě nepřišel faraon a nesundal mě. Pokud se nepletu, je to, kolik lidí má ten daný bůh k dispozici. Aha. Oni ve městě, super. Tady jsou požárníci, ale dobře. Nevím, co s tím. Můžu se dát ještě jedny, no. Dobře, pro příště. Super, ale uhasili to teda docela fešně a teď na to poslední se vysrali klasicky. Ach jo, dobrý, už tam běží. Takže tady dáme další ten čistý. Tak, pojďme. Dostává 4 dělňasů a já udělám teda all in. A to tak, že... dám všechny prachy městu. A vlastně paradoxně nesmyslně to můžeme prodat, ale... já to věnuju na dlažbu.
Protože ta by mi mohla přinést další lidi. Dneska nevidím ten oheň. Vidíte ten oheň teďko? Jo, ne. Kde tady něco hoří? Tady, už to vidím. Dobře, tak sem dáme ještě hasičskou stanici taktéž. Je to velký blok, no. Najedně se to bude teď bolet. Tam teď vyhoří celý. No jo. Tak, jsme v dluhu. Teď budeme furt chodit nahoru, dluhu s tím dluhem. Jestli tady budu muset otočit, to mě vždycky strašně bolí, protože já... Tak mě to úplně zničí pohled na to. Ale dobré. Jak to bylo? Takhle to bylo, dobrý. Uf. Tak jo. 87 lidí pořád, bohové jsou v pohodě, prach je nasraný, jasně. Já jsem pořád v minusu. Ale tady můžou kupovat a mám už pivo i na nákup, což je super. Tak uvidíme, jak to bude fungovat, no. Ale ročo, čau, zdravím, tohle je moje zamilovaná hra. Zkontroluj si riziko ohni a demolice, abys věděl, kde stavit ty požární hasenice. Vím, neboj. Já to jako dobu hraju, děkuju za radu, ale já to většinou zkouším sám a když nevím, tak se potom zeptám, ale vítám tě tady. A já tady většině takhle hraju ve středu nějaký jako hry ve svého dětství, takže ve středu tady s chatem vždycky žereme Member Berries, takzvaný. Trošku zapomínáme a trošku nostalgie tady máme. Já si jenom říkám, jestli, protože nemám prachy, tak já asi zakážu zatím, aby se používalo nádobí. Aha. Já nemůžu zakázat, aby se používalo? Teď mi můžete třeba poradit. Je, nedá se to někde tady, no. Asi ne, budu muset ještě víc teda toho vyrábět. To tak vypadá. Tady jde bazar zakázat jeho distribuce. No, jako to musím ve všech bazarech zvlášť. No ne, ty vole. Třeba si tuhle hru ještě zahraju. Těšila jsem se na remaster a zatím to nejsou moc pozitivní recenze. Já jsem právě taky slyšel Elero. Tady v očetu, já taky jsem se k tomu nedostal. Asi se tam nedostanu. Tohle mi vlastně vyhovuje. Mám to trošku zmodovaný a jsem v pohodě. Hele, ono to zase tolik toho asi není. Toho nádobí, tak to zatím takhle necháme a uvidíme. Ale teda nevyděláváme, no, zatím moc. Bohužel. Mám pocit, že náš plán jaksi brutálním způsobem nefunguje. Jsme v minus litru. Vůbec nechápu, jak se to stalo. Takže jsem podle mě to risknul špatně. To bude muset rozehrát znova. Asi. Máme tady vždycky docela dost jídla, koukám na to tady. Takže bychom mohli ještě obchodovat obilí. Protože to tam myslím prodej někde bylo a to by nám teď kont zatím jak na tom jsme. Oh, pardon, mohl docela dost pomoct. Je nahoře, že jo. Musím otevřít ještě cestu, jinou, a to já teď nemám.
To je blbé. To mě na téhle mapě štvalo. Jsi severní část města, které se předtím skončilo s 80k nebo kolik. Proč prostě nemáš aspoň kousek města? Nebo, to je pravda, no. To by bylo cool. Myslím, že to třeba i přepočítávalo, že jo. To by bylo dobrý. Ale koukej, to obchod na mě úplně sere prostě, jo. Připluje loď a čau prostě. No, není to dobré. Není to dobré. Výběrčí daní tady jsou. Jo, vole. Jak je, na čem já mám vydělat? Kam mizí to pivo? Já se bojím, že to normálně do sebe hážou. To pivo se vůbec neprodává, to určitě vypijou, než to dovezou do přístavu. Klasika. Ta ekonomika na začátku je strašný plus, jak nemáš Duna za to, tak je to... Jo, Duna za to je vlastně hrozně zkratka. Ale mě to vlastně baví, ale jo, bez dolu na zlato. Jako risknout to a teď uvidíme, jestli nás to z toho dostane. Já prostě potřebuji jednu loď, aby sem přišla a vyzbírala tohle. Jakmile to udělá, tak jsem nad nulou, tím pádem faraon na mě snad nějakou dobu zase nepřijde. Nebude mě chtít zabít. Ale vypadá to, že ne, že mě ta hra se rozhodla, že jde v tom vykoupit, takže... Vpáci z armády. OK. Ech, jo. No jak na to teď mám jako... Bez komentáře. Máš bílé domy, určitě piju pivo, svině. Okay. No, tohle asi neustojím. Asi neustojím. Uvidíme. Zmáním ještě jedno skladiště. Zakážu slámu. To jako už jsem úplně... Uděláme to takhle, no. Přiznám, že si raději na začátku trochu pomůžu s penězi a spíš mě baví pak organizovat větší město tak, aby fungovalo. Chápu, no. Je fakt vtipný, jak ty lidi na mě prostě serou. Žádný obchod evidentně. A podle čeho se rozhoduje ta hra? Jako vážně, jo? Já to mám blbě zakliklý. To, aha. Jde mi zase bejtla asi ta hra. Nejsem dobrý debil. Ne, tady to je. Nejsem debil. Abu. Koupil jsem za 1000 zlat debenů, aby ke mně kupovali. A oni ke mně přijíždí a seru na mě. Cool. Cool. Nic jsem neřekl, nikud toto neklipujte a nic nedělejte a odcházej dál. Oh, tak to radši zkontrolujeme. Tohle prodáváme. Ano. Masterboy Bohemia, čau.
Máš plán to hrát i příští středu? Jsem domluvený na pivko a nechce se mi to rušit, ale kdybych to věděl, nic si nedomluví. Až takhle rekno. Hele, určitě pivko, ale didi, ale příští středu bude Fallout jednička a pak zase Faro. To tady zatím také střídám na streamu. Tak blbá hra, přesně. Bu, ta hra je na mě ošklivá. A v potaz, že jsem debil, třeba jako nevezmu. Si dal skladovat zásoby a vrosto to samo vyplo. Aha, tak aspoň nejsem úplnej debil. Okay. No a my teda musíme řešit toto. Já musím řešit bohužel rekruta a tvrz. Může kde oni budou chodit, to já nevím, no. Třeba zbraně, OK. Není vůbec záčerk, no. Nové hry pro mě pořád více stát si kouzlo, přijde mi to samé. Já to tak nemám, já to neházím do škatulky, jako víš, že bych tady jenom hrál retro a plival na ty nový, jenom ono upřímně ty starý zase jako, já to mám většinou tak, že když tady hraju retro, každou tu středu, tak to většinou je, takže když začnu něco novýho, tak jsem z toho nadšený první 3, 4, 5 levelů a potom to začne být docela dost jako bolest. Protože občas je to taky natahovaný zbytečnou složitostí a občas to ovládání už je dneska jako mega voser a už ještě jako zvykla na mnohem jako jednodušší a intuitivnější věci. Ale v těch nových hrách já se většinou soustředím jako hlavně na příběhovky. Ještě vykřičník kázy stíž víc prostě o tomto streamu. Normálně živím jako scenarista, tohle je vlastně takový zatím jako vedlejšák. Zatím povolený od mé ženy, takže proto.